Ahoj, dobré ráno. Dneska je čtvrtek, nějakých cca 7 hodin ráno. A já mám na sobě jezdecké věci, ale nejdu jezdit. Co budu dělat, to se dozvíte za chvíli. Dáme si intro a jdeme na odhalení mojí činnosti. Jezdeckým, ale jezdit dneska nejdu. Teda možná jdu, ale až odpoledne večer, jak to vyjde, jestli to vyjde. I když je dneska krásný počasí na ježdění, sluníčko vstává, ptáci zpívají, ještě není takový teplo. Ale dneska mě čeká jiný úkol. Protože, zajíci neplašte se, to jsem jenom já. Protože zítra nastane ten slavný den, kdyby nám měli přivést novýho parťáka, novýho koníka. A jelikož si tady bude zvykat a seznamovat se s ostatními našimi koníky a zvířátky, tak já si musím koně z dolních pastvin přesunout sem k baráku, abych je měla pod očima, kdyby náhodou něco, a tady ten náš výběh horní tak nějak jako zcivilizovat, protože koně už tady skoro měsíc nejsou. Takže tady mám zase kámošku kosu, pometu z ní bordel, nabrousím si a jdu sekat. Protože když vám začnou prorůstat hodně trávy do ohradníku, tak pak samozřejmě bije do země a to je nežádoucí. Takže já to tady celý, tohleto veliký, tady tohleto a tamhle dole za jízdárnou, tam to bude chuťovka, protože tam je to hodně mokrý. Proto mám právě ty jezdecký boty a čapsy. Protože nějak jako do holínek mi zatejká, ještě jsem nebyla schopná si koupit nový. Aby jsem to měla pěkně na trošku aspoň v suchu ty nožky a hlavně taky kvůli klíšťatům, protože čapsy klíště neprokousne, snad teda doufám. Takže já jdu na to a bude to docela masakr, protože nejsem žádný extra přeborník v sekání kosou, ale tak snad to účel splní. A taky to musím samozřejmě obejít, kouknout, jestli nejsou někde poražené tyčky a jestli tady zvířátka zase neměla nějaký koridor, srnky, prasata a podobně, abych když tak opravila. A mohli jsme sem zítra koníky pustit. Takže konec přednášky a já jdu makat. Jsem uklidila kosu, mám hotovo, musela jsem provést i nějaký opravy, protože tam byly tyčky třeba polámaný a tak. A celkem mi to zabralo nějaký 3 hodinky práce, takže je po 10. hodině a já mám teprve hotový výběh, začala jsem v 7. Takže teď za chvíli má přijet Kája, abych jí dělala modelku na nějaký šaty, co si koupila pro klienty na focení, takže to bude zajímavý, protože
já strašidlo a modelka. Takže vám pak ještě poreferuju, jaký to bylo. Já jsem se vám přihlásila od králíku, když jsem ukládala kosu naposledy a teď už máme nějakých 9:45 večer. Já jsem zase doma. Mám tu strašný bordel v kuchyni, protože vůbec nestíhám nic dneska uklízet. Protože jsem se celý den nezastavila. A ještě teď tady takhle tady matlám rozkvas na chleba. A dneska byl velmi perný den, protože jen jsem odložila kosu a žličko. Pověsila jsem prádlo, tak přijela Kája a fotili jsme ty šaty. Bylo to velmi zajímavé, legrační a doufám, že aspoň to pomohlo, když jsem si na sebe navlíkla takový pěkný oblečky, já vidlák a ona si mohla udělat fotku, aby měla teda do katalogu nějaký obrázek, jak to vypadá na člověku a mohla půjčovat na focení lidem nějaký pěkný oblečky společenský a jen jsme dofotili, což nám teda trvalo tak nějak hodinu a půl. Kája přinesla i v oběd, takže jsme se napápli a já jsem si pak objednala nákup z Teska, což taky zabralo nějakou hodinku. Pak jsem tady měla dětičky na vodění, na Poníkovi. Jsme zase s Maximiliánem rozdávali radost a smích. No a potom klasický obstarání veškerý zvěře, krmení a doplnění vody a tak všelijak. Pak jsem si ještě řekla, protože tady posekly louky, kde dělali vlastně trávu do senáže. Takže posekli, odvezli a je sucho a louky jsou pěkně posečený, tak říkám, musím toho využít. A šla jsem ještě večer jezdit s Rozárkou, tak jsme se projeli, odvedla jsem koně, sebrala prádlo. Viď, a je tady zase Míša. A je tady zase Míša. Ono, Míša mi tady pomáhá dělat chleba, viď. A už je večer. Rázem, takže já jsem se dneska ani nezastavila. A toť takový farmový den. A něco si s ním a půjdu spát. Protože zítra je velký den. A přijede nám nový koník. Takže mám ještě spoustu práce. A já už nemůžu se ani teď vyjadřovat nějak. Mozek už spí. Musím toho teda ještě zítra docela dost udělat. A všechno připravit a tak. A co jsem to chtěla říct, tyjo, to je už brutál, jo. A aby to nebylo úplně až takový jenom kecací a divný video, tak jsem natočila na mobil aspoň pár záběrů s Rozárkou. My jsme se byli ještě dneska projít v lese předtím, než jsme šli běhat na louky, protože v klusu ve cvalu na telefon nějak se mi moc dobře netočí, protože Rozárka byla zase dneska taková vyukaná a tak jsme museli spíš něco dělat, než abych natáčela pak při práci, ale dávám tady aspoň pár nějakých záběrů z dnešní výšky. Thank you.
to je dneska všechno. My se tady s budoucím chlebem a s Míšou loučíme a přejeme vám dobrou noc a hezký příští den. Jde o to, kdy se na tohle video budete koukat. A zase se brzo vidíme u dalšího videa už asi s novým koníkem. Tak, mějte se a zatím. Ahoj.